Dobrý den, vážení diváci, dneska vám přinášíme velice zajímavé zprávy z D1, kde máme našeho zpravodajce v terénu. Předávám slovo, Adame. Díky za slovo, já jsem se rozpozitý z D1, kde se bude podívat průjíždí stříbrné auto a za mě bude dohánět bílá dodávka. Ano, a v levém pruhu ho akčně předjíždí černý Passat, je to velice zajímavé. Jsme vidět další auto, kde je v D1, že děkuji, předávám slovo zpátky. Já ti děkuji, Adame, za krásnou reportáž. Milí diváci, myslím si, že tohle už je relativně konec našich zpráv, ale rád bych vás pozval na krimi zprávy, které budou následovat po krátkém reklamním shotu. Naschledanou.